Grajíčata prodaný. Zde nepojďal, kam máme jet? Sedm. Na zdar, balčíku. Jo, my jsme nastavovali to, my jsme nastavovali no, ten voice meter. Pro vlastně pro tu druhou stopu, že jo. Tak jsem přišel akorát čumět. Nebyl zvědavý. Klasika, že jo.
Pěkně, no. To budu muset nabindovat tady někde. Pro rozdávání. Třeba po 500 a tak. Já zde Lukáči. Ten ty malý pole, ty vole. No uvidíme, no, jaký úspěch bude mít ten mulťák. Myslím si, že to bude tak jeden den, dva dny a pak to končí jako vždycky. Ty budu tady pokračovat na sedmý lhotě, vole. True. Protože lidi zjistí, že tam nebude žádný ten, žádný VIP mod, tak... Lukáš, ona tam někde je, ne? Na ulož tu verze, ta tvoje, ty vejtřasky. Ta původní, ne ta dodrbaná. No, ta původní, ne tu, co tam přidávali ty hovna. No, tak já si ji potom stáhnu. No. To nedotáhne, protože to bude všechno přes to, že jo, přes hepíky. Mulťák. Budu mít jako smolíka. Jo, díky. A je tam potom to, nahraju. Hezčí. Ještě se líbí to, mně se líbí ta s tou dřevěnou, jenom bohatě by stačila, že jo. A maximálně s tou rukou prostě na nějaký bagy pro stečky tam. Protože tam ty pole jako některý jsou fakt jako mnemozní. Ale je tam pěkný převýšení, docela se na to jako těším. Tam jsou fakt kopečky. Tak to budou i docela pěkný skrýny. Asi dodělám tu mojí. Ale to mi neposílí, protože to bude na mulťák, že jo.
Když mě se právě líbí ta vejtřeska, že jo? A nebo tu pragovku, no. To pětečko, ale tam jde o to, že to nebude mít jeřáb, že jo? Nebo ruku, jakoby. Ale uvidíme, třeba to nechám jenom prostě klasicky na vleky a nazdar, že jo? Taky no, tam je. Vlastně snad i na mod hubu, že? Do toho trojbodu. No, no. Já musím to ještě vykoumat, na čem se bude začínat. Ty jako nechceš? Pěkně, no. A jen tím, že to je polská mapa, tak bych to tam poslal vlastně nějaký Ursusy do začátku, ty jsou docela takový silnější a pak nějaký sedmdesátky. Uvidíme. Neboj, fu. No a uvidíme, no. Teď jsem s ní jezdil a uvidíme, no, ale mrknu na to. Kdyby stejně bylo až potom jakoby do nějaký to, jo, mrknu jako. A až do nějaký pozdější fáze. No to je fakt malý tady, jako jo, ale... Jo, bych říkal, to je pěkná, no, teďka dělám 138. A ta je ještě hezčí. Já nevím, jestli to přemodelovával, nebo co s tím dělal. Ale i kdyby to byla Forte ze 17, tak si vím, co v 17, že už byla jakoby nadčasová, jak byla zpracovaná. Mík jako umí, no. Já jsem koukal, že si tam dával screen, no.
No, nie by to się dziwnie rozmiaruje, no to... A go jako zamklat, no. To problém, no, když máš ta drumenčí než je kultivátor, vole. Přece jenom ta tatra je delší. No, no. Jasně no, co by jako... No počkej, kolik máme toho? To nějaký statistiky, vole. 44 hodin, pěkně, ty vole. Tak to, že načítáš korby zvlášť, jako, nevím, no. Je to zase jednodušší řešení, že jo, než načítat celý stroj. Zbytečně, když ti ten stroj stačí, nebo plásu Tatra jednou, a pak už jenom korby, že jo. No tak ono záleží, jak kde co upřednostňuje, no, nebo jak to uděláš. Vládě na mě nějaká krizička, ty vole. Ako není dobrý. Zadonuté, pěkně no. Tak, to jen tu kdysi už mám dlouho, vole.
A teďka to pěkně vysvětloval ten Josh. Nevím, jestli jste koukali na ten záznam, ale nevím, jestli to bylo teďka nebo předtím. Vlastně ty pravidla, že jo, ohledně toho. Že vlastně, když ty budeš fotograf, tak to je úplně to samý, jako by si vlastně udělal fotku na Canon, foťák, tak vlastně ta, ty prachy taky nepůjdou přece Canonu, vole. Že si využil něco jejich. Tady pak to budeš, já nevím, tisknout tamhletou tiskárnou, na tady ten papír, od tady ty značky. Jo? Já si hlavně myslím, že to, já si hlavně myslím, že tam jde spíš o to, aby si neobchodoval jakoby s módama, co jsou na Modhubu, že jo? No. Ebra je taky, no. No ne, že by si jakoby prodával mody, že jsou na Modhubu, že jo. Že by prostě si našel nějaký jména, který tomu prostě nerozumí, že nějaká taková stránka je, a ty bys jim to prostě prodával, že jo. No. Jiný business plán, vole. Lukáš, Nejednou, Lukáš, doufám, že Epic bude rozdávat 22, vole. Najdu si nějakou skupinu začínajících, vole, hráčů, vole. Lukáš potřebuje naplnit kasičku, vole. Tady Jelka za čo? Ztratila? Uvidíme no, když psal, že vlastně se dostal k nějakým podkladům na to, na chmel. Uvidíme, uvidíme. No jasně, ale protože to byla první mapa, která to měla, že jo. To jsem měl rád i ze tady, nebo ještě rád ze tady. To mě je celkově jakoby jedno, jestli hraju s tím nebo s tím. Nebo jedno. Radši hraju jakoby se staršíma strojema. Jestli na to nebo vezmeš mapu, uspůsobíš si k tomu stroje, tak je jedno víceméně s čím hraj.
Budeš dělat plásnout tohleto pole, tady tou 40, anebo si vzít, já nevím, plásnu medvědín a hrát tam tím, že s tím frndem, tak to víceméně stejně budeš dělat stejnou dobu. No jasně, no. Pěkný Ursus. No. Mně se spíš líbí to, mně se spíš líbí... Ne Ursus. Tak. Ne, Karlo si vůbec bora. Tak ten na tý čtvrtý tý, ten na tý čtvrtý fotce. Tak ten vypadá pěkně. O, tak ty... Ta úře dvojka, ta lítá všude po internetu, když to jsou idioti, vole, tak... Jsou prostě idioti, neuděláš nic. Je prijebaný děcka, vole. Ty pičo, ale... Bagre to si přidával ty, viď, vole. Je to pojpadá verze, co... Wow. Ale uděláš nic, ale... A je prostě to, že pokud Jans nepřijde s tím uzamknout ten mod, tak... Ten ty hovna budou lítat furt.
Já nevím, pak když jsem byl mu tu tady, já jsem tady něco toho řešil. Jo, tak vyjdou. VIP mody, no. Jaký VIP mody, myslíš jako ta 3045 a takový on, co teďka se vydávalo. Je to jako pěkný, že to má takhle jako, že to někdo hodil do dýmu. Ty vole, co to je za humus tohle, ty vole. Píče, vole. Nějaký takhle jen z humus, ty vole, a bude to permaban, vole. No, bagr, vole. Ty píče, vole. Mně to ta 3045 a spolu jako nepřišli moc jako VIP, to akorát jako, že se na tom spíš někdo učil, vole. To je ten nový nablejskaný hovno. Kdyby tomu hodili aspoň matnou barvu, ty vole. Ale když se naučili dělat sudimem, tak... Tam je to balíkování zase, tyhle, ta tráva tady roste jak svině. To bude za chvilku, pak si hodíme to hnojení a kukuřice zase, jo. Zase tam skočí ta pšenice nebo ječmen, tyhle. Třeba pro slípky, no. Nevím, ty dneska se tady jen Josh neukázal, to je nějaký divný, ty vole. A kouknout konkurenci ve vesnici, ty vole. Tak máme, máme půl druhý, no. Komodore, nazdárek, hele, máme se fajn. Na chvilku na noční, ale pohodička. To ty, jak to máš? Top comment. To je právě ono, no. To je to, že to prostě hodí do radu nebo do zipu a nebo dva mody zazipujou. Kdyby napsali vlastně to, že jo, kdyby napsali do modesku XML nebo odkazy na XML, tak to můžou mít všechno v jednom. Co on zpíše?
No, pewnie 5 wersji na Bruce Lee. No iść to. Jo, prostě jako zdaje, no. Ale tam to je prostě všechno to, co prostě ukáže Kotna, no. No, je jako pěkný, že si na to nahoní, vole, ty vole, lobotomy, vole. A zhlídnutí. Ale aby jim to ukázal, jak to udělat pořádně, to ne, no. Jak je něco jako rychlokvaška, no. Na něco přijde a onem ukázat to, ty vole. Končeno, paráda, výpomoc, 50, ty vole, achievement. Paráda. Tady ten kousek si prý dodělali sami, říkali. Tak. Já vlastně dochází, že já nemám žádnou opravnu, ty vole. Budu se stáhnout nějak, nebo mám ten, ale já bych chtěl spíš nějaký boxík jenom. Tak šplouchej, šplouchej, šplouchej. Tak. Co to poslal? Co to poslal? To mě moc zní tu. Jo. A něco podobného, no, která to by tam nebyla ta skurvená ikonka, tak to si již tak odstraním. Danke, danke. Jsem věděl, že něco takového existuje, ale... Tak, co tam máme? Co tam máme už? Rajní sklizeň osmička. To je oves. Vezmem tu jedničku, tam je kukuřice. A kukupure. Čmňaj zoom. Jo, bagra, nechci vidět tvůj playlist, co posloucháš normálně. Tak, otevřeme, rozblikáme Mac.
Random? Hej. Tak to nevěstí nic dobrýho. Vela polských remixů? Jako některý remixy jsou fajn, jako ne, že ne? No a něco je jako humus. No to ani nevím co je a nechci to poznat. Až ty posloucháš třeba Trileny, vole. Díkové by ti vylezlo o 10. Tak nějaký špatný formát. To je, že se tam pokouší dostat celý YouTube, tak to neklapne. Hovno, vole, na srsi. Ejejejejej. Bagr má problém s botem, vole. Bot vyhrává, vole. Debil. Jedna nula pro bota. Jak jsem přišel ten Zendrox si smát. Spokojeně. To musíš, jinak to nejde. Kandračovci, nečekaj, má milá. Jaj, ty vole. Můj milovaný život. Jo, ale stěžuji si, mohl by být hůř, mohl by se uhrát Zendrox svoje CS-ko, vole. Bych si pak mohl stěžovat, vole. No, to mi jeho lobotom firma.
Ale každý má jiný business plán, jo. Víš, jak někde ty ovečky nazbírat musíš, vole. No, to už tam nenaběhne nic, no. Maximálně na ten novej, ale to mi je celkově jedno. Nejlepší firma ty kokos? Když myslíš ten drog? Odporovat ti nebudem. Já jsem tam najedl popředu, no, tak to bude pěkný, ale... No. Tak. Pomalu. A tady pomalu nahoru. Kokot. Vytrhuj se, kolik máte průměrný IQ? Pokud to by jebe, vole. To by je normálně, regulárně drbe na tu kebuli, vole. Já si myslím, že je to strčit, vole, do toho programu, vole, co má Giants. Na kontrolu jenom těch skurvených dvojených textur, tak by to se to normálně rozbilo. Normálně to by vyhodilo takový chyb. Kokos, to je někam zíkolo. Je tady Lukáš ještě? Není, no už majitelem. To mohu protáhnout. Mě zajímal ten zpětný report. Ale jako, když to lidi chtějí hrát, tak to hrajou. No bagr, víš kam máš jít, vole? Koko, to jako moc rovný to teda není, to bylo.
To jsem nic nepil. Tabak, když máš objednaný majáček. Ještě ne? Ty vole, jsi říkal, jak jsi šlovatý čávo, ty vole. Měla být první investice, ty vole. Babi, ty ti doma blikat nebudou, vole. Jsem kupoval motor za 250. No, ano, pochopil jsem. Tak ona kolektorka vyjde na kolik, ty vole? U vás nějakých 60... 60 Eček, ne, u vás? No, hoď si tam policejní, ty koko tohle. To je modrý, si tam hoď. A nahání kluky po vesnici, vole. Hrajte si na policajty a na zloděje, vole. Budem doprovod na žatvě, Ten kombajn tam bude dřív než ty, vole, na tý bobetě, vole. Mě to ten kombajn bude dělat doprovo tobě, vole. A nevím, že ta baby to docela peláší, no, to je dobrý přibližovadlo. Hej. Dá se zvýšit snadý třeba na 9 pětek, mám pocit. Na kilo, něco takovýho. Ale to pak už je docela zabijácký, no. Tak si pěkně prdel.
Jo, člověk si chce udělat screenek a ono mu to tyvo ujede, tyvo. To bude ještě zábava? No, pro tebe jo, pro ty, co to mají poslouchat, tak ne, vole. A to vidím tady, ty vole. A to nebyl žádný hlavní, jako nějak extra, jako na hlavním tahu, ty vole. Samý kokot s děravým výfukem, vole. Tak máme hodinku za sebou. Dáme tomu ještě hodinku. Aby jsme mohli skrýt tady to pole. Zůstat je, že nám za chvilku zavřou v obchodě, no. To je jako riperino. Budeme muset jít spát. Surůrou, no. Pěkně, no. Tak jsou takový experti, takže ne. Aha. Venku je 30 a my tady máme furt otevřený okna ještě, to jo. To moc nechytalo. Nic, jedu zapnout větrák. Slaku, nazdárek. Tak. Větrák fučí. Tady mi byl kombajn. Pořádek, no nevadí. To dojedem. Jak pak se máme, slaku? No ale tam zbyla jenom stovečka, jo. Jen koukla jsem na to trovo a vypadá to zajímavě. To hodně zajímavé. Když se zastaví, vystačí na půl dne, ty krásu, pěkný, no. To je jako jiná, no. To máš vlastně jako flight simulator, že jo. No zapneš. Jdu do baráku! A můžeš jít spát, jo, no. Prdneš autopilota. Děkuji za follow a vítej. No půlce mi to nespadne, no. Je tam aspoň nějaký autosave? Vítej, vítej.
Bude stačit? Ty kokot. Nejdražší vole na celý pobytě, vole. Jo, takhle. No, tak to je jako příjemný. To by mě hrozně bavilo, no, když by mi to spadlo. Už bych to v životě nezapnul, ty vole. To by nebylo asi na moje nervy, no. Je věková mana jako DLC? Já jsem koukal, že tam ty jako DLCčka jsou docela jako raketa. Tam je to jako jiný business plán, no. Když chcete jít někdo za mě do práce dneska? A jo, tak jako mezi řečí. Aby jsem pitlík bombónu, ty vole. No, na nočním, no. Od čestí. To euro. Ty vole, počkej. Tak já stejně potřebuji, jenom aby se mi to tam jako píchnul příklad a potom podchod, vole. Ale stojíček je moc, kdyby si řekl padě. Tam, tak jo. Stoječek mám víceméně ano, za den. A jako bude mi svět bagre takhle na půl. Kdyby si chodil, dostával by si půlku. Já bych se tady věnoval streamu a ještě bych s tebe tady udělal moderátora. Bagr, mrk mrk. To se vyplatí. To není zlý nápad. Já jsem věděl, že se domluvíme.
Ani glansek na zmarł. Čo nie je svoje bromíť aspoň čo? Po páni. To je dôležitý. Maj, slavu maj, no. Dobre. Krmíme tam ty zendroxe. Ty vole. Ryzička přichází. 15. Zendrox, to je porádná svině. Já jsem to neřekl. Ty vole, uši, já to si nedám. Já se asi budu muset ty ještě natáhnout. Mám to bylo chci dodělat. 94%, už jsme daleko to bylo. Mám docela strach z toho obchodu, ty vole, aby jsme tam stačili navozit. 36 tisíc, no, hele. Budeme na milionu. Ha. Sakra. Ty vole, bubáček se mi zdejknul. Normálně šla už asi to. Taky natáhnout. To není fér. Že tady je to tabování, tvoje, kdybych měl přebíjet z kombajnu do traktoru a to bychom ten farming nikdy nedohráli. A co pak dáváš ty? Dáváš ty babety vůbec jako do původního stavu? Snaží se jakoby
aby seděly čísla barev a takový Hans, nebo tam sedeš tak jen z píčoviny, vole, vejpuky a takový Hans. Ano, ano. Takže vejfuky a píčoviny, jo? To je, jo, mi to si ostrigru. To je dobrý, už to sype. Uva, dobrý. A teďka nevím, ty babety mají nějaký štítky, nebo mají jenom vínko čistě? Někde na rámu. Takže vím, že ty Simpsony, tak ty mají štítek a ten teďka si je kluk nechal dělat. Ty štítky právě. Jaj, kolize. Ne, jestli mi v kombajnu dojde fuel, tak je to pěkně prdele. To má hrozný rate, ty vole. Nebo jako hrozně malej, ty vole. Tak nějak rozumně. Akorát není dobrý jet s tou růrou dovnitř. Růra. Tak, pohlídáno. Žádný přijíždění. A když se to vysype, já si skočím na záchod.
Tak oni mají vin a některé mají staré dobové SPZ. A jako papíry do dobrého stavu. No, to je právě to, no. Já vím, že právě ten, na ty Simpsony se právě ten kluk nechával dělat právě štítky, no. Ale dobrý den, pane kolchozník. Vítejte, vítejte. Opak se máme. A to tam nesmíme ani dovíst. Do tu výkupu. Tak, rychle, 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 rychle. Na čem pracujete, pane kolchozník? Nějaká novinka? Tajná? No, uvidíme s tím se tím. Jo, prázdniny, Jo, taky bych potřeboval prázdniny. Nemakám na ničem, jasně, jasně, no. A tak máš čas dodělat ten vozejk, ne? Tam máš. Nebo vozejk, ten vůz. No, to věřím, bagr, že to. Když jsou fakt pěkně udělaný potom, tak to je docela raketa, no. Mám ten plaťák, nebo co jsi mi to minul ukazoval? Jak jsi scháněl průměr těch vok? To mi chybí budat rozměry. Ten by se mi sem tu zahodil.
No, to je právě to ono, jenomže to prostě chce, já nevím, třeba během, já nevím, 2-3 dnů prostě domodelovat. Protože já vím, když jsem čekal na rozměry s tím DHčkem, tak prostě pak už se člověku vůbec do toho nechce, ty vole. Já ty rozměry mám a prostě... Takový kostlivec ve skříni, no. Co mě tam straší. Bylo by to fajn, no, to DHčko dodělat, ale... Já jsem myslel, že bych to DHčko vzal a hodil do 3D tiskárny, no, ale ty krása. To by bylo pořádný sraní. No, za prvý jakoby blbě, nebo ne třeba ani blbě, ale že prostě ti chybí nějaký rozměr a je docela takový zásadní, aby si se od něj odpíchnul pro další věci, no. To já právě znám, no. Pak už se právě člověku k tomu nechce jako vracet, no, protože už pak zase nevíš, odkaď začít pořádně, je to taky na hovno, no. Chyba, já to nestihnu. To právě nechápu třeba Lukáše, no, že prostě jako za den ty vole, on neskupne udělat tohle to. Ale jasku, vole. Když vidím, jak všechno dlouho trvá prostě, no. To budu muset pak podívat ještě na toho, na mě na ten návod. Na ty normálovky, no. Ten bevel shader a spol. Tak to si budem, vypadá to s tím líp. Než když je to pak hranatý. Paráda, dokončeno. Ale to mi to zbyde nějak moc.
Ale tak to modelování nikdo. To jako není takový problém. Ale odflagnout to dokáže každý, během chvilky. Ale udělat to pořádně. Už je druhá věc. A... A... Ten in-game, tak... Bez toho by to jako... Modely byly úplně k hovnu, no. Já jsem rád, že tady zvládnu jako in-game jako normálně. Ale jako, že bych někdy něco ještě rozhýbával. To mi by do prdele, vole. Ani hovno. Osm stováků, no. To tam do toho asi jako nenarvu, no. Zbytek z toho, vole. Oh, no. Možná bych mohl. Ale já to tam dostanu. To je dobrý. Krátě jsem si teďka zaflákal vlek, no. To je docela problém. On si říkal, co to má za plešku, ty vole, a on to je ten kouř. Nebo kouř dým. Jo, tak tam. Jak to tady to splácat? Pozemek jako malý nebo fajnový, ale budeme to muset trošku rozšířit, no. Dá se sítit.
No, to jsme to moc nevychytali, že jsme tady doma nechali otevřený okna, ty vole. No, to tady už nesrazíme jen tak. Tam na tom ten vlek. Oj, bude čumět, oj. Já to radši uložím. Mám takový neblahý tušení, že by, bych mohl lovit. Dobrý. Hej. Já, mise dokončeno. Pozbírej hnojení, sklizeň. A hnojení. No, to necháme asi na zítra. Asi to půjdu ještě najít. Vojto, zdárek. Přišel si akorát na konec. Máme už konečně milion. 1 024 000 korun. Takže teďka je na řadě Josh, aby se pochlapil a něco pořádného viděl. Já vás poštu dál, jdu se najíst, pomaličku připravit do práce. Takže uvidíme se zase zítra nějak dopoledne. Tak jo, zatím. To bude ale...